Modrý tým odvedl velký kus práce, nesmírným způsobem pomohl, ovlivnil celou řadu lidí, především mladých, a z tohoto pohledu byl jednoznačně přínosem. Modrý tým i během té kampaně se výrazným způsobem posunul, co se týče členské základny. Máme více než 9300 podporovatelů v současné chvíli, což si myslím, že se to v tom výsledku výrazným způsobem odráží. Já věřím, že rozhodování mladých u těchto voleb hodně také napomohla i kampaň ODS na internetu, protože právě oni žijí prakticky každý den na internetu a doufám, že tím, co jsme jim řekli tam, tak jsme je taky vybudili, aby k volbám šli a řekli jasně ne politice levice. Příchod mladých lidí k volbám je pozitivní zpráva pro Českou republiku. Čím více se mladí lidé budou zapojovat do politického života, včetně účasti na volbách, tím lépe pro budoucnost této země.